OK, jak jste si mohli všimnout už podle názvu, v dnešním díle se zaměříme na Tekashi 69. Hey, jakže opět se ti to podařilo? Zvládli jsme to. Easy trojky na nohách. News from the street. Tyjo, chtěl jsem si zrovna objednat něco na jídlo a najednou vidím v Rap Night, tak si řeknu něco s rapem a ono ne. To je velká hustá akce, která se koná 2. února v Monofono v Praze na Jungmanové 15. Bude to od 9 do 2 do rána, bude to mega R&B, hip-hop, bude tam nějaký dark rap, grime, trap a taky super DJs, takže tam doráž. Vstup před půlnoci je za 100 a po půlnoci za 100 páďo. Skap! Kelly na Instagrame likuje nový track, prej to bude hezký a uvidíme, dúfam, že to bude z nejakého skôr albumu a nielen single. Ja to vím, ja to vím, prej to bude track, ktorý sa menuje Dopis rodičům a prej to točil Patrik Soldam, objeví sa tam aj Barber a točili to možná aj niekde v Polsku, niekde v Krakově nebo nic takového, neviem, ale bude to prej hodne hustý. Tak tomu verím. Ja taky. Coming soon. I Separ teasuje novej track, kde na featu se objevují Nerješ a my věříme, že tenhle track se objeví i na jejich albumu Animal. Je to tak? Minimal, Animal, yes! Joe Budden hovorí, že to, že sa Academic s kamoši s Tekashi mu príde fake, že to Academic zrobil len kvôli tomu, aby mal väčší fame, aby proste bol okolo nejakých rapperov, celebrít. Každopádne, podľa mňa, Academic je proste len priateľský človek a baví sa s ním, na rozdiel od Joe'a, ktorý vôbec priateľské nepôsobí. No. It's getting a little shaky now. But y'all just wanna know, man, yo, how much albums you gonna sell first week, man? 100,000. What? Let me tell. 100,000 first week. Better, man. Rich the Kid a Playboi Carti se spojili na jednom tracku s názvem All of Them a je to super track, zpívají tam o tom, že ojedou všechny bitches, hnědý, zelený, modrý, žlutý, prostě úplně všechny a je to mega cool, má to dobrý sound, poslouchej. Aj kanál Love Live Surfs robí srandu z Tekashiho, to určite ukradli u nás, to určite videli, ako tu na digrajdujeme a zobrali to proste, prebrali náš koncept a nerobia srandu z toho, že patrí ku všetkým gangom alebo niečo v tomto štýle. I'm good on my hood, like, you know what I'm saying, like, Tekashi 69, I'm with y'all, you know what I'm saying, I'm blue with y'all, you know what I'm saying, I'm crip, you know what I'm saying, I'm a crip, but I'm blood too, you know what I'm saying, I'm good with y'all, like, I'm gang with y'all, you know what I'm saying, like, I'm gang, look, yo, 69, what's this, who's this guy, who's this guy? Nothing can stop me, I'm all the way up. To určitě znáte tady tenhle song. Je to od Fat Joe'a a Fat Joe prohlásil, že všichni rapeři teďka kopírují Lil Wayna a že Lil Uzi Vert je nepodařená kopie a že je to prostě na hovno. Podle mě by se měl člověk zpamatovat, protože nevím, spíš by se měl přizpůsobit a jednou vlnu. Můj názor, podle mě to není špatný. No, you can't. Can you? Fat Joe's the last person? Fat Joe should be humble. His come up was not that big. Poďme sa ešte troška priživiť na Tekashim. Keď skákal do ľudí, tak pravdepodobne to boli fanúšci Trippieho Redda, pretože všetci sa pred ním rozišli a nikto ho nechytil. Sad. Ale ne, teraz vážne, keď si myslíte, že sa priživujeme na Tekashim, tak to má dva dôvody. Jeden je, že je teraz hot proste v Amerike, všade o ňom píšu, všetci o ňom píšu, robí proste čísla, keď niekde je jeho meno, tak tam proste sú čísla a všetkých zaujíma Tekashi 69. Takže to je jeden dôvod a druhý je, že ho bereme troška, keby bol zo slovenskej a českej scény, keďže vlastne ho tu Hackers promovali predtým, než bol nejak viac famous v Amerike. Jakša ho podpísal, nejak s ním spolupracoval. Všetci ste sa smiali, že to je nejaký Jakšov výstrelok a že to je nejaká ona nafuknutá bublina. A podívej sa teď!
V novém traileru na Pacific Rim dostaneme bitku dvou Jäger robotů a jsou tam taky pohledy na nový příšery, na nový roboty. Je to docela cool, já se na to těším, tak se na to těšte taky. This is your chance to make things right. We're gonna need more pilots. Nový gimbal od DJI, po česky pravděpodobně vyvažovací zařízení alebo něco takéto, sa bude volať DJI Osmo Mobile 2, bude stať iba $130, čo je neuveriteľne nízka cena a pravdepodobne bude fungovať presne takisto, ak najlepšie než ten originálny. Takže toto bude mať pravdepodobne dosť veľa kupcov. So, what this thing is for stabilizing your video and giving you like better, smoother tracking shots as you move around the world. Your smartphone probably already has a bunch of really good image stabilization. Koukáte si na vlogy? Jo? Tak sledujte Bubák Live, protože Luboš byl u nás v Megu, donesl nám občerstvení a ještě přišel za Homerem podívat se, jak říká zprávy pro teenagery. Je to super, je to funny, check it out. You ain't a king, you a joker card, fucking up the church money like an altar boy. No a potom byla sobota a já jsem šel na víno s mým kámošem Filipem, který dělá v T-Visionu. Yes, tak ti moc děkujem, že jsi dokoukal dnešní epizodu News from the Streets. Dávej like, odběr, sdílej to mezi kámoše a sleduj tady Homera a Forgina, jak si sperou s dobou. Sperou, jak pereme oblečeně. Hej, díky všetkým, co jste si objednali Lady trika, budeme se snažit to poslat co nejvíc z vás, budeme to řešit tento aj budoucí týždeň a akože není toho nějak extra veľa, ale viete, jak to je s tým riešením. Ale myslím si, že Dominik Ferry coming soon, nebo tak něco, ale... ale... To by bylo super, že ale? Nemáme tam žádné potvrdzování e-mailov, takže některé objednávky došly bez mena, alebo takto, tak některým ještě budeme volat, ale dost z nich jsme museli je odstranit. Takže budete si muset počkat na další fototy, možno někdy soon, čo? Dáme něco? Koho by ste chceli vidieť na ďalšom fototí takomto? Napíšte dole do komentárov.